dnešním videu uvidíte, jak jsme pinkali Dua s Jirkou Králem, který hrál na telefonu do té doby, než nenajdem Dr. Doom Island. Vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití, ať si tohle video maximálně užijete. A jak jistě víte, pokud mě chcete podpořit, tak můj kód je alkan_potřítko. Budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu. Případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem. Tamhle je můj stylový limitovaný merch a pojďme se pustit do hry. Jde za mnou, možná. Pohoda, kámo, týpci taky hrajou na telefonu, to je all good. Tady takhle půjdu sem, kroky sem. Zaplý, jo, tady jsou. Nemám kroky zaplý, ale to vůbec není žádný problém. Vlevo, tady. Jo. Má jedno. To jsi ty! Jirka Král na telefonu! Dámy a pánové, dejte like a odběr se zvonečkem a jedem, 20 bombů minimálně. Jubí! Tak pojď, tady střílí. Tam střílí? Kolik je? 10, kámo, tak už mi pojistky za chvíli zase. Kolik máš vinu už na mobilu tady tu sezónu, kámo? Máš level 74, to je víc jak gamer. To je víc jak gamer. Hoj. Ty jedeš úplný bomby na tom telefonu. Jsem tu, co je? No nazdár! No nazdár, já jsem v game chatu s tím, s Jirkou, víš? Čau. Aha. On tě neslyší, nebo? Slyšíte se? Ne. Ale já slyším. Počkej, ty ho slyšíš? Mhm. Aha. A si povídáte, že kámo, já nevím, jak to mám nastavený tady, ale to je fakt divný. Akorát já ho neslyším, ale čau. Čau. Dem. To jsi ty krazo! To je Jirka Král na telefonu, jdem do ní. Nebojím se do ní střílet. No, bacha, ty do ní střílej. Jo, aha, teď ne, jo? Teď je skleněná. Diamantová. No dej. Mami, chceš ten auk? Tobě to střílí na telefonu s augem, ne? Jo, beru. Počkej, jo, a beru si uziny hlavy, ty jsou úplně nejlepší, kámo. Ty jsou úplně nejlepší na telefonu, jo? Mně přijdou jako broken ty rakety, rukavice, ty War Machine, dobrý, že? Ty nemají náboje, no. Jo, ty jsou, kámo, výborný. Jo, ty jsou výborný, gameři. A hraje gamer na telefonu. Jsem dal extrémně moc killů. Gamer si hraje na telefonu? Nehraje. Máme tu Devolfy od CZE, kámo. Máme tu normální Čechy, Jirko. Já jsem normální. What? Jak normálně, to žádný se normální nebo co? No není normální nebo co, Game J? On tě slyší, frajere. Jirka má větší level jak ty, kámo, a to hraje na telefonu. Tak já jsem to teďka nějak dobu nehrál, no. Jirka střílí? Gamer střílí. Oni střílí. Dneska jsem měl první a druhý místo. Dneska měl první a druhý, jo, vlastně ty ho slyšíš. Já neklidně mu to Alka neopakuj. Kámo, on mu tam dával gredy normálně, na dead bodyčku mu tam tancoval. Ale nelíbí se mi jako ta hra, co jsme spolu natočili, no. Zase to bylo tak, že jsem byl fort mrtvej. Ty krásou, Jiří. To jsi ty. Já jsem se ani nerod. Koukal jsem, že jsi skupoval micinu. Black Cat. Ano. Jo. Kod Alkan potržítko. Okej, děkuju. Můžeš střílet? Tohle, Jiří. Bacha, další. Jaj, to je NPCčko, ježišimaria. Ty kraso, to seš ty, pojď. Hele, řekli jsme 20 kilů minimálně, kámo, už máme 14. Pojď, tady jsou medailonky, jdeme zničit. Jseš rád, že přidali to? Fortnite na telefon? Jo, to už je dávno, ne? Ne, oni to vrátili. To jsem já. A za minutu se spavnuje Dr. Doom Island. Jseš připravený? No, ten jsem ještě neměl, kámo. Nám se nespavnul, ne? Už se spavnuje fakt hodně. Dneska to změnili přesně na 30%. Hele, tady, smrádě. Nice. Pohoda, mám ho, all good, věří. Úplně tam na tebe naběh, ale je to pod kontrolou. Ne, Basic Island, kámo, Jirko, ty máš smůlu, ale jestli chceš, tak ho s tebou vyhantím. Já už hraju 6 a nic. Ne, tak kámo, normálně já to s tebou klidně vyhantím a obildím to a dám ti ho. Vyhraješ na telefonu za doktora Dooma, kámo, kdo to může říct? Střílej. Nice. No. To jsi ty! Kámo, to mobil je to extrémně easy. Což je, ty můžeš rytout auto. Tady týpek. Skočíme mu na hlavu. Dead.
Dead. Máš tam grip už? Jo. Držíš ten telefon už jako tak speciálně, že ovládáš to všema prstama, ne? Já nemusím stavět, takže nemusím. Jo, to je pravda. Tady jsou před náma, jo? Tady za tím kopcem. Jo. To je Wolfie.cz? To je ten Wolfie.cz? Nazdar. To je on? Spletí mě. Bylo mi ctí Wolfie.cz. A oni si teď úplně říkají, hej, já to zapnu po 5 letech, jak je možný, že potkám Alkana a Jirku Krále. To není možný. Ještě tady s těma emotivkama, to je fakt hrozný. Já si jdu dát večeři, jo? Pošlu mi to potom. Dobrou chuť, pošlu ti to, neboj, myslím na to. Posledních 5 smradů proti nám teď. Kroky jede, kroky. Jo, vidím. Nice. Metr plný, jo. 4 lidi. Poslední 2. O, kámo, oni tady dělali to? Glitch? Co to je? To normálně dělá NPCčko a glitchuje tady miníčka. Vidíš, kolik jich tady je? No, jak? To je po 6, kámo. Jak? To nevím, to nevím. Dělaj to NPCčka. Je? Normálně po 6 se tady glitchují. No, poslední ty 2 jsou cheatři, bacha na ně. Ale. Klidu, bráním tě svým vlastním cybertruckem. Kámo, reálně to jsou hráči, tak počkej, já jdu na ně. Je to naše, to jsme nejří. Pěkný. GG, dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem a jedeme dál, protože jdeme ulovit Dr. Doom Island. Jdem rovnou do raftu, ne? Kam? Rovnou do raftu. To nevím, co je. Ty máš to, ne? iPhone 13, nebo? No, jo. A máš 120 fps? Jo, já mám 14, kámo. A jde ti to na stabilní 120? Jo, jo. To je super. Ty se úplně hoří ten mobil a bije se baterka. Jdem takhle večera, ale... Počkej, a ty to nemáš na nabíječce? Ne. Kámo, tak si to dej na nabíječku. To budeš mít mnohem plynulejší. Já to mám hodně plynulý, jako když to mám na nabíječce. Fakt? Tak mě se to seká, jako by když to nenabijím. A ty máš co pročko? 15 pro, no. Pro max. Aha, pro, jo. Max? Jo. To je celý, mám 2 medici, super. All good, tady už jsem minus. Mám náboje, super, chtěl by to zbraň. Dobrý, all good. Yes, all good. All good, Jiří, kámo, tak tohle by mě bavilo furt. Tak jdeme dál. Dead, 2. Voda. Jsem nabral do rány. A tady jsou. Jdu. Já tě zvednu, all good. To je on. Koupeš ty. No jo, mojí korunku, ty. Neboj, vezmi si ji zpátky. Kámo, obyčejnej, tak lívujeme. Já ho nebudu mít. Budeš ho mít, věř mi. Příští hru to už není kam uhnout. Pak tam je ještě těch 10%, jako to je pravda. Jako, ale podle mě teď už to nemá kam uhnout. Máš tam cítky. Pojď. Bacha. Ty brokovníci, nice, Lirko! Kámo, tak normálně Jirka Král mě potáhl na telefonu. Už tu máme samý korunkáře, jo? Malou. Dead. A ještě rakety do toho, to musíš druhým tlačítkem. Jo. Automaticky. Rakety musíš, tam přinámaj. Jo, to malý střílí automaticky a rakety musíš to. Jo. Nice, vidíš? Kámo, když máš ještě turetu, tak ho úplně smažíš na close. Kámo, uhlo to na těch 10%, no tak poslední. Pojď. Tak jdem, já jsem padnul tady co nejblíž. Ale já mám lidi. Věříš mi? Věříš, jo? No. Tak jdem.
Teď jak si to přežil. Okay. Jak to mohl přežít? Nemám jetpack, mám ty rukavice, oni blokujou damage. Jak to mohl přežít, tak to je konec. Čekej, hej. To jsem fakt nechtěl, ježiši, to jsem fakt nechtěl, opravdu. Počkej, pojď, já ti dám tady kaktusy, pojď se mnou. Nice. Nice. Jo, co jsi ty? Se jo, tady ještě někdo byl, ale pohoda. Teď jestli se spavne, kámo, ten Dr. Doom Island, ne, tak... Nespadne, jak ti říkáš, že podle na mobilu nemůže být. Určitě jo. Ne, podle mě ne, kámo. Sto pro. Já už fakt mám třeba jako hodně her a už jsem to neviděl ani. Protože máš smůlu, ale teď už je to jasný, teď už dneska to zvýšili na 30%, kámo. A teď to bude challenge, protože nemáme ani jeden medailonek a tady týpci mají, no, jenom jeden, takže to bude snad v pohodě, ale na to si musíme dát pozor. Jsou tam. Tady. Počkej, bacha. Dáma. Záda. Pojď tady ho. Sedm. Pohra. Bacha má zdrápy. Já ani nevidím na mobilu. Ani nic není přebitý, kámo. Ani jedna zbraň nebyla přebitá. 2, 1, pohoda. Máš Dr. Doom Island. Kámo, a my to nestíháme, chápeš to? To je úplně, kámo, v pytli. Úplně v pytli to je. Jirko, chápeš? Je Dr. Doom Island. Já tě zvedám. Rychle se tam na luď. Jedem tam, to je v pytli. Doufám, že tam fajtě jako. Když tak ho musíme eliminovat. Ještě nikdy jsem ho neeliminoval, by the way. Vystupuju. Nikdo tu není. Jak to je Zuglider? Nevím. To jsme my, kámo. To seš ty. Bereš si ho, jo? Je to tvoje. Okay. Vidíš? Teď už to nemělo kam uhnout. Už tu jsou. Jeden nok. Pohoda. Vem to, ber to, Ečkem. Dead? Nice. Seš to ty? Já. Kámo, seš Dr. Doom? Boha, let's go. Kámo, let's go! Počkej, co si dělá? Je to mega epický, kámo. No, kámo, podívej se, jak jsi velký. Jsi jednou tak větší. Hele, reboot, tamhle. Pojď tady. Tady, pojď za mnou rychle. Skákej za mnou. Všechny ti nechám, jo, všechny eliminuješ. Yes, běž na ně, kámo. Úplně se smahni. A jak to ti nahoru? No, nevím už. Jo. Já jsem nevím. Tady je zdrá, jeden. Za tebou jeden. Jde na tebe. Nice, dej mu. Jo! Se smahni, jo! Let's go! Já tě ještě vyhýluju. Musíš to držet. Počkej, já tě healuju. A drž to. Máš to? Jo, no. Vidíš? Takhle se lítá. Hele, já ti jdu hledat nějaký killy, jo? OK, poslední dva, to je nějaký najťák, úplně je vypnul. Můžeš nastoupit do auta? To mě zajímá. Oni jsou vevnitř? Jo. Tady je, za kamenem. Jo. Nice. Ta je tvoje, kámo. Tak ta úplně stresuje teď. Dává se na miníčka, běž na ní. Jdu za tebou. Tu krásnu, odhodilo mě. Chudák, koukej na něj v rohu. Úplně se bojí, chudáček. Pojdej, to jsi ty, Jirko! Let's go. Tak to je hodně easy, ne? Ale mě zabili. Ne, nezabili. Jo. Měl jsi hodně.
Ne, měl to půlku HP. Ne, to bylo dobrý. Kámo, hodně dobrý, kámo. To se mi líbilo. A trvalo nám to hodinku. Úplně easy. Já jsem tohle jsem dělal 15 hodin. A zítra by to mělo být 35%, myslím, nebo 40 už možná i. Tak jo. Mm-hmm. To už budeš mít každou druhou hru zítra. Tak paráda, můžeš tu spát. Můžeš jít v klidu spát, díky za gamersku. To jsme my. To jsme my. Můžeš to použít na YouTube, nebude ti to vadit. Yes, nejsi. OK, super. Tak jo, tak to díky. Jsem rád. Čus. Jo, tak se měj, dobrou noc, ahoj.